Postarej se o toho Sturm Tigra, já nevím, jestli to posílá on. Další jejich průzkumní letadlo letí. No, koukám, že místo BAčka jsem měl brát protiletadlák. Ale čekal jsem, že tady už fakt jako letadla mít nebudou. Koukám, že jsem se pořádně spletl. Výborně, naše letadla už letěj. Výsadkáři! To jsou nepoškozené budovy, tak doufám, že z toho maně začnu střílet teďka snipery. To by bylo dost nepříjemný. Výborně, výsadkáři dorazili do akce. Konečně nějaký posily. Tak, ale nemusíte být přikrčený a nepoužívejte granáty ani molotovy, dokud vám neřeknu. Výborně. Bychom měli. No teda jedny zdravotníci tady teďka obíhají všechno a všechny léčej. V té druhé části města je někdo nebo už ne? Já už to právě prozkoumávám. Vypadá to, že tam nikdo není. Ale zatím jsem tu nikoho nepotkal. Zkusím dojít k tým našim spojencům. Dobře. Či se stane něco, či jich náhodou nedostaneš pod kontrolu? Řekl bych. Ale jsem rád, že nám takhle pomohli, jako protože taky se tam postarali o spoustu nepřátel a potom o tu armádu těch raketomečíků a plamenomečíků. Tak já udělám nájazd bez munice na Sturm Tigra. Pojď tam asi ukáž tomu Sturm Tigrovi, jinak ten štuk má asi jedno HPčko a čeká na tebe, jo? Ten bude mít hodně nábojů. Tohle není dobrý, dostaň ho. Když nemám munici, jo. Ono, i kdybych ho vypálil, tak by nám to bylo k ničemu, protože on má pár nábojů, že jo? A my nemáme jak doplnit náboje, to je teďka to nejhorší. Nejde na mě, že ne? Ne. Ne, jsme ho zdrželi, hahaha. Koukáme, jsme to nějak zasekli. Pál tě. Tak. Dobrý. Sturm Tiger to je práce. Já tam asi už nemám skoro čím. Sakra. Teďka budu používat výsadkáře proti pěchotě. Zkusím tam doběhnout skrz budovy, to by možná šlo. Dobré, já to ještě preskumám. Mám tu Panzer 4. 4-hvězdičkovej. A dává mi teda zatraceně veliký poškození. Musíš se o něj postarat. Děje. Pokračuj dál podél vody a dostaneš se k němu. Jakoby před mýma vojákama. Střelci zkušují, tak... má ještě dohled. Ty už máš tak malo vojákov, že ani nevím, kde jsou. Ztráty byly šílený, no. Dělostřelecký úder, jako s tím se nedá nic dělat. Letadlo ještě můžeš slyšet, vidět, ale s dělostřeleckým úderem prostě vůbec nic neuděláš. Pojďte, střelci s puškama, střílejte! Aha, vy jste jenom čtyři, protože jeden padnul při dělostřeleckém úderu, že jo? Tak to nemá cenu, to nepřestřídíme tohle. Kulomečíci, který měli dobrý dostřel a dobrý poškození, o ty jsem přišel. Snipři taky. A já jsem získal šťuga. Super, hlavně ho oprav. Myslím si, že ten štuk nám dost pomůže, má náboje? Ukáž. Jo, 35. Dobrý. No tak dostaňte je. Já zatím se vrátím k mojim výsadkárom. No, jak to tam vlastně vypadá? Zatím jsem nepotkal tu nikoho. Dobrý. Tak to se zdá, že tam je to čistý. Tak a ještě některý výsadkáři, běžte se postarat o ty jejich poslední vojáky, co tu mají. O tu poslední posádku. Hodně trpíme na tu muníciu. No jako ztratit to hnedka na začátku poslední mise, to je jako dost nepříjemný, no. Ale tak dočekal, že pošlu tam snajpry a pramat zlikviduju. A mě ty snajpři potom ještě dostali moje snajpry. To je... Ty jim hodně pomohli, no. No, nechám se opravit. BAčko. Výborně, tak posádky to mají za sebou tady. Takže můžeme pokračovat dál k řece. Dobré. Ono to, nevím, či to byl takový 100% průzkum, ale jak jsem běhal, tak vůbec nikdo po mně nestřelal a nic jsem jinak šel před spojencama. To je, si zdá, že poslední nepřátelé jsou za řekou? Jo, doufám, že si tě přišel o minomečí, teda o minohladačku. Ne, minohledačku máme a minomečíky taky. Dobré. Raketomečíci dokonce žijou taky. Tyhle ty vojáky proti tankům, tak ty furt mám, ale ty proti pěchotě jsem ztratil, to je problém.
proti pechotě tu máš teďka oných výsadkárov. Ty nejsou tak dobrý. Ale zase mají molotovy, no jako, takže to pomůže. Tak jo, jsou tady dva mosty, přes který můžeme projít, který vyberem. Asi ten, co je nejblíž, co? Jo. Tam asi, myslím si, že to nechám na tobě, překročení mostu. Já si najpe pro jistotu opravím ještě tanky, víš? Dobře. I když jsou to bez munície. Pošlu tam průzkumné letadlo, jo? Jo. Ať víme, co nás tam čeká. No. Překročit most, vyčistit to tam a je to za náma. Berlín je náš. Ještě nevím, co nás čeká. Ano. Sice jako za tím mostem už je jenom pár budov, jo, tam už pak končí mapa, ale i tak toho tam může být fakt hodně ještě. Čekám nějaký Sturmtigry a něco takovýho. A tím tady byly dva Sturmtigrové, že jo? Nie, tři. Já myslím, že dva byly. Ale nejsem si jistý, teďka. King Tiger na tebe čeká hnedka za mostem. A dva King Tigry a raketomet. Dobré. Průzkumný letoun. Oh. Třetí King Tiger. Dobré, ten raketomet bude nepříjemný, takže toho by se nám vyplatilo zničit. Dělostřeleckým úderom. Ten dělostřelecký úder je dobrý na pechotu. Nevadí, já to tam pošlu. Neviděl jsem tam opravy. Je pravda, ty tam asi nejsou. Tři King Tigry a raketomet. Tam asi tohle bude velký tankový souboj a já ti ho nechám. A já jsem bez munice. Dobře, no a jako aspoň se poškodil tím úderem, to je jasný. No a teďka tam letí bombardér. Tak to jsem zvědav. A on ještě žije. Ten raketomet tím můžu dorazit letadlem. Dobré, doraz to. Tak. Ale jsou tam ještě tři King Tigry. Máš ještě druhý průzkumný let, aby jsme se podívali, co nás čeká u druhého mosta. Najednou se ti chce jít přes ten druhý? Jo. Dobře, posílám to tam. Další průzkumný letadlo letí k druhému mostu. Výborně, už nám přiletěl na mapu. Budu sledovat, jestli náhodou neobjeví něco ve městě, protože to, že máme zničit všechno, je takový, že abychom to všechno vůbec našli mezi těma budovama, že jo? Jo, jo. Ale zdá se, že je to tady čistý už. Teda, Berlín je v hrozném stavu, jak tak koukám. A najednou se mi chce cest ten druhý most. Jak je to možný? A já tam čekám něco podobného. Počkej. To bude dobrý teďka, už tam skoro jsme. No, takže co tu je? A jinak všimně si, že ty jednotky jsou jenom u toho mostu a to je všechno, jo? Jinak tady prostě nikdo nic není. Jdeme cez druhý most. Vážně? Jo. Ty tři King Tigry jsou pravděpodobně poslední nepřátelé ve městě. Dobré, ISK jsou bez munície, takže ISK jsem schopný obětovat teďka. Víš a co? Já ti zkusím pomoct nějak minomečíkama. Zkus střílet potom King Tigerovi, jak ho takhle vidíme. Jo, dostřelím. Jen tak, tak je to úplně natěsno. A už to začíná. Tam asi. Budu tě podporovat, ale dělej, co umíš. Tam ještě běhá posádka, jasně to je z toho raketometu. Pošlu na ně dělostřelecký úder. Možná nám to pomůže. Ne, ty kulomečici. No tak dostanete je do tu pěchotu. Zdravotníky. Mám jenom jedny vlastně už, no jo. Tanky posádka běž. Run. Ne. No tak my nejsme schopni dostat ty kulomečíky, protože oni mají moc velký dostřel na nás. Teď konečně snad. Raketomečíci, zase střílíte do mostu. Dobrý. Tak pokračujte v palbě na tanky. No tohle by mohlo být pěkný. Pěkně, ještě jim dejte. Dobrý den. Pěkný, zrovna právě včas. Super. King Tigera máme. Tak je tam ještě něco, jo. Jasně, pěchota ještě běží. Výsadkáři, vy jste, jo, jednička, jasně. Výsadkáři vpřed!
Moji výsadkáři, taky vpřed. Dostaňte je, no tak. Pěkně, a jdeme přes most. Tak, moje pěchota teďka zautočí přes most a když tak mě podporuj, jo? Že je tam poslední King Tiger? Já myslím, že přijeli všichni. Ne, jeden tam... Dva jsme dostali. Jdu za tebou, s posádkou. A jo, opravdu tam je ještě jeden. No dobře. Tak já dobré, na tohle mám jednoduché řešení. Jaký? Živé budovy obsadíme, které žijou. King Tiger je za tebou. Raketomečíci, opět můžete dokázat, že nejste k ničemu. Pojďte. Tam asi máš nějakou tankovou pomoc, tak teď ti potřebujeme. Ne! Jo, aha, tam jdu. Další King Tiger přijede! Další se sem blíží z prostředka. A mě zabugla jesko. Tam asi, že ty King Tigery nevyjíždějí z kraje mapy. Nevím, doufám, že ne. Jede ti zleva, podél vody. Utěkaju, já potřebujem sem přetěhat se z most jesko. Protože jesko to bude tankovat. Dobrý, ten nalevo se otočil a jede pryč, ale ten před tebou jde na tebe. Do šťuka nemůže. Raketomečíci, trefte to! Pěkně! A raketomečíci, pojďte! Tam je budova, že jo? Jo! Prostřelili to nějakým oknem skrz tu budovu, pěkně! Dobrá práce, raketomečíci! Zasloužíte si medaily, pokud to přežijete. To byl čtyřhvězdičkový King Tiger. Tohle, to je neskutečný. Tam je ještě jedna budova, o kterou se pak budeš muset postarat. Jako, jo, nepřátelská, už to vidím. Ty jsi tam vešel a oni tě tam rozbili? No oni po mně začali pálit, víš? Dobře, mají výsadkáři teďka jdou na jejich kulomečíky a minomečíky. Hoďte na jemolotovi! Pěkně! Dobrá práce! Kde máš medikou? No, už mám jenom jedny a posílám je ke Štugovi. Dobré, tak moje posádka běží za nima. Posádka, výsadkáre. Dobře. Já přivezu i BAčko na pomoc, protože každá pomoc se nám tady může hodit. Dobré, tam někde mezi... Jo, už postojí já. Jo, jasně, výsadkáře. Potřebujeme dostat... Zkusím nebezpečnou akciu. Nastupte do budovy. Jo, jo. Co tam je za vojáky? To jsou kulomečíci, aha! Dobré, výsadkáři to vydržíte. Jo. Pěkně! A něco ti tam střílí ještě. Ten King Tiger ještě něco. Minomečíci, aha. Dobře, jdu jim zezadu. Ty běž zepředu tankama. Okej. Okay. Dva minomečíky potřebuju. Ty máme ještě všechny a ty mají spousty HPček. Pojďte, to zvládnete. Já vám věřím. Tady tou ulicí rozbombardovanou to projedete. A dostaňte se jim dozad. Raketomečíci možná byste taky měli jít kvůli tomu King Tigerovi. Plamenomečíci zvládnou pěchotu a raketomečíci ty King Tigery, nebo snad posledního King Tigera, doufám. Dobré, on se nám otočil z boku, akorát že jim nedáváme moc velké poškození. Je to King Tiger pořád. Tam je další budova s kulomečíkama! Dostaňte aspoň tyhle jedny a pak se stáhneme. No tak, no tak, no tak. A pryč! Běžte! Ne, jedny plamenomečíci padly, ale druhý to zvládnou. Dobrý. Dobré, King Tiger je dole. Střívané, jsme na cestě k vám, konec! Nějaký posily jedou! Ne, to oni vyrazili. Musíme rychle dopredu a dostat zbytek jednotek. Ne! Aha. Máme to! Řád vítězství jsme dostali! Je to za náma tam asi. Obléhání Berlína. Vítězství. Super, vítězství. Máme to. Tak tahle mise byla fakt dobrá. Ty King Tigery, Sturm Tigery. Za mě opravdu pěkný. Tak jo. Tohle byla teda poslední mise o Sověty a pojďme se podívat, co nás čeká příště.
Takže tohle byla mise obléhání Berlína, což je jakoby pro nás poslední mise s Tamasem, ale vy se samozřejmě můžete těšit ještě na tu solo misi, kterou zakončíme tuhletu kampaň za Sověty. Možná už někteří z vás i tušejí, co by to mohlo být za misi, už jenom podle toho, o čem byla řeč v této misi. No a potom, jakmile skončí kampaň za Sověty, kterou teda ukončíme solo misi, tak nás čeká kampaň za Spojence. Což je kampaň, kterou taky začneme solo misí, pokud se nepletu. Začíná to solo misí, že jo? Jo. Jo, začneme to solo misí, možná dokonce dvouma solo misema. No a... je troma. Nebo třema dokonce. A pak konečně po dlouhý době přijde Tamas na misi Tiger na obzoru. To je hodně solo misí u Američanů, takže za americkou kampaň ma uvidíte velice málokrát. Přesně pětkrát. Je tu pět misí pro spolupráci. Tiger na obzoru, cesta přes Bokages, raketová základna V2, bitva o Buloňský lesík a čin, který zasluhuje medaili cti. Posledních pět misí, které společně s Tamasem odehráme v Panzeru 1, než se přesuneme na Panzer 2. Takže podíváme se, jakou techniku máme na příště? Jo. Dobře. Takže tak, Tiger na obzoru, jo? Jaký tanky můžeme kupovat? Sherman a M7 Priest. Tam asi? Ano. Misi se jmenuje Tiger na obzoru. A ty budeš mít Sherman. Mhm. To je fakt skvělé. A nemyslete si, ten Sherman tady bude tak dobrý, jako byli v reálu, jo? Dobré. Ale budeš mít i Priesta, což je teda Artinka, hádám. Tak. A pak je to... ještě máš... Tam asi ještě máš Humber MK2? No, to je skvělé. Tamasovi tanky budou tady hodně supraví. Dobré, tak mám si to připravit už teraz, alebo až potom? Myslím si, že až potom, času na to máš ještě docela dost, ale... Takhle, výhled na to, jakou budeme mít techniku, co na to říkáš? Humber, Priest, Sherman a protitadlák. Že už jen tak zo srandy si koupím jeden Humber. Ten vypadá nejlíp, to je supravý kolový vozidlo, víš? Ale předtím si koupím Shermany a M7 Priest. Podívej se, kolik stojí Sherman. 265. Sherman. No. Když se vrátíme zpátky na kampaň za Sověty, tak za 265 by si skoupil klidně T-34, skoro T-34-85, která je teda o dost lepší. Takže nejenom, že ty Shermany budou k ničemu, ale oni budou ještě pěkně drahý. No, to je fakt skvělé. Tak na to se hodně těším, protože si myslím, že tanková armáda Tamase nebude úplně nejlepší tady. A chci vidět, jak Tamas se svýma Shermanama bojuje proti Tigrům, na to se maximálně těším. No ale nejdřív je před náma teda spousty solo misí. A od nás to asi už z tohoto videa bude pomalu všechno, že jo? Jo. Tak co říkáš na společné zakončení kampaně za Sověty? Bylo to skvělé a já se teda s vámi loučím a uvidíme se až někdy u amerického kampaně. Tam asi já doufám, že se podíváš potom na to video z té poslední solo misi za Sověty, protože ta by mi se měla být dost zajímavá. Jo, podívám se na to. Ať vidíš, jak to vlastně celý teda skončí s naším hrdinou. Jo. No, od nás to teda opravdu bude všechno, takže já doufám, že jste si dnešní video užili, nebo spíš videa zase, protože pokud ano, tak obě dvě videa ohodnoťte palcem nahoru, hoďte tam velký like. Pokud byste nás chtěli podpořit, dejte odběr, anebo tyhle ty videa můžete sdílet. Napište nám nějaký superový komentáře a my se na vás budeme těšit. No, já u solo mise a společně s Tamasem u kampaně za Spojence u mise Tiger na obzoru. Takže zatím čau! Čau tě!